Hledáte klidné bydlení poblíž centra Karlových Varů? Vždy jste toužili potom vlastnit moderní rodinný dům? Přáli byste si nastěhovat se do hotového a zcela bez starostí? V tom případě vám nabízíme k prodeji rodinný dům v Karlovarských Bohaticích. Jedná se o velmi moderní a funkční stavbu, u které se myslelo téměř na vše. Ve spodním patře najdete krásný obývací pokoj s posezením a elegantním krbem. Místo, které vybízí ke společnému trávení času s rodinou či přáteli a kde má zároveň každý stále svůj osobní prostor. Kompletně zařízená je také kuchyň. Najdete v ní zabudované všechny důležité spotřebiče, jako je trouba, varná deska a nebo myčka. Dům se prodává s veškerým vybavením, včetně nábytku, takže se do něj můžete rovnou nastěhovat. Další pokoj se dá využít jako pracovna nebo prostorná jídelna a najdete tu samozřejmě i koupelnu se sprchovým koutem. Z domu můžete vyjít rovnou na krásnou a udržovanou zahradu. Obklopují ji vzrostlé keře, díky kterým si i v centru města můžete užít klid a soukromí. Najdete tu nejen prostornou terasu, ale také altánek s grilem a zázemím, které přímo zve k posezení s dobrým jídlem a pitím. Pokud slunce svítí až příliš, můžete se schladit přímo v domě. Vybaven je totiž i klimatizací. V patře potom najdete jednotlivé pokoje, které jsou velmi světlé a útulné. Nachází se tu také koupelna s vanou, a jako třešnička na dortu i vstup na prosluněný balkon. K domu náleží také garáž. Vrata na příjezdové cestě se otevírají automaticky a na dálku, takže i vaše cesty domů mohou probíhat zcela bez starostí. Vstup na pozemek je navíc hlídaný kamerovým systémem. A na dálku můžete ovládat také zavlažování vašeho trávníku. Pokud tedy stojíte o vlastní bydlení v soukromí, v moderně vybaveném domě, kde se myslelo téměř na vše, a navíc ve velmi oblíbené lokalitě, neváhejte se nám ozvat. Budeme se na vás těšit.